Už 3 dny putujeme s manželkou a dcerou v severní Itálii po trase Altavia 1. Začali jsme u Lago di Braies a došli až na Rifugio Averau. Do cíle cesty nedaleko města Belluno nám zbývají ještě 4 dny. Klidné ráno je klidné jen zdánlivě. V podpalubí mezi posádkou totiž žhnou uhlíky vzpoury. To byl máme nápad. Takže z Vazoleru kam že chcete jít? Tady Čenčeníge a Gordy. Ženstvo má strach z nejtěžší etapy na Rifugio Pramperet a začíná vymýšlet náhradní variantu. S klidem hodným zenového mistra je vyslechnu a to zjevně pro zažehnání konfliktu bohatě stačí. Žádné rozhodnutí tedy nepadne, ale slovní spojení cesta na Pramperet zůstává viset na obzoru jako temný bouřkový mrak. He wanted the short way, I didn't want it. Okay. I'm the problem one. It's your decision. Vypadá to, že dál s námi budou pokračovat jen 2 Izraelci, tak snad se uvidíme na Paso Staulanza, kam máme dnes namířeno. Jak to tam vypadá? Začátek trasy je trochu náročnější, ale jinak je cesta k Paso Giau celkem pohodová. Veronka mi tady ukázala zase všechno, co nás čeká. Fuj, tady to fouká, ale tady to bude chtít něco. Pokračujeme dál s vlněnou náhorní plošinou Monte Val de Sora směrem k Monte Pelmo, na jehož úpatí budeme dnes spát. Trochu stranou cesty se nachází jedno moc zajímavé místo. Pod tímhle obrovským balvanem byl v roce 1987 objeven hrob pravěkého muže. Byl zde pohřben v mezolitu 6,5 tisíce let před naším letopočtem a je tedy asi o 3000 let starší než známější Ötzi, který byl mimochodem nalezen zamrzlý v ledovci tady v Alpách asi 100 km severozápadně odtud. Navrhnout bližší průzkum se vzhledem k ranním událostem neodvažuji, takže si aspoň takhle na dohled dáme oběd. A samozřejmě malý šlofíček. Tak a svět je zase v pořádku, takže můžeme vyrazit dál. Camera 10, 3 persone. Ty jo, kamarádi. Já jsem tak ráda, že jsme tady jenom 3. Že tady nejsou další hajkři. Možná, že jsem tu měl už včera spálený tady. No to jo. Ono, jak to, já A tady, taky tenhle někde. No. Ale tu jsi si vzala ty ponožky. Ne.
No, jsou sladké. Takže ještě nezbytné razítko do sbírky a můžeme vyrazit. Dnes by nás měl čekat průměrný den, 16 km s převýšením asi 900 metrů. Jednoduše stačí překročit horský hřeben Civety a po jejím západním úbočí dojít na Rifugio Vasoler. Tady jsme spali před 3 dny a pod tímhle kopcem jsme včera obědvali. A tohle nás teď čeká. Jdeme tady doprava od toho sedla. Tak a největší část dnešního převýšení máme za sebou. Trochu se stoupáme k jezeru Lago di Coldai. Pokračujeme dál po úpatí horského masivu. Počkej, Vasoler, ten tě... Kolik tam je ta dormitory? Jako míst? Tam máme 4-6. Jsme v půlce dnešní trasy, takže večeři na Vasoleru bychom měli stihnout v pohodě. Tyhle mraky na obzoru se mi ale moc nelíbí. Slyším bouřku. To bude chvilka asi. Jo, to tam už to jsem už to dostrhnu. Já nevím, asi jo, hele. Hele, Veru. Prší docela dost. Šup, to si přehoj takhle. Prší naštěstí jen dalších 10 minut, takže pláštěnky můžeme hned zase odložit. Vasoler je skryt v tomhle lesíku před námi, ale ještě než k němu dojdeme, naskytne se příležitost vidět tyhle pěkné skameněliny. Jako prej půjdeš dál, kam mám asi jít dál, nevíš, sem má být jako jo. Jeden budou muset vylízt, aby tam dva mohli být. No, musíme koupit ty žetony na sprchu. Zavíráme, jo. Čau. Čau. Poměry jsou tu trochu spartánské, ale večeři tu dostaneme a to se počítá. Čtvrtou osobu do našeho pokoje naštěstí nepřidělili, takže se do něj nějak vejdeme. Tak dobrou noc. Na snídani jsme opět mezi prvními. Musíme vyrazit brzy, protože nás čeká nejdelší etapa celého treku. Na 22 kilometrech trasy na Pramperet budeme muset zdolat převýšení asi 1300 metrů.
Ale když si zlámeš nohu, ani nemrkneš. No, to jo, ale hlavně teď i hůl. Nevím, co on dělá. Tady ty hůlky vadí. Co chceš? Sušenku? Sušenku. Je, my je drtíme. No, Tak možná tuhle. to je slaná, ne? Asi. Ne, to je sladký. No. Dá se to. To si můžeme dovolit, tuhle pauzu. Jo. Jo. Ale jenom jak jsme na tom s časem? Hele, ušli jsme 9 kiláků, měli jsme to ujít za 4 hodiny 25. Ale ušli jsme to teda se mnohem dřív, ne? Nevím, kolik jsme vyšli. Je 11:41. Takže 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30. A měli jsme to ujít za kolik? 4:20, takže zatím držíme Jo. ten. Jsme o 10 minut dřív. Jo. Proto si tady můžeme dát tohle. Na Paso Durán to teď budou 3 kiláky z kopce a cestou se nám otevírají pěkné výhledy na Belunéské Dolomity, ve kterých se v další části cesty budeme pohybovat. Na Paso Durán si dáme polívku a rozloučíme se s Izraelci. Arrivederci! Další 1,5 kilometru je to po silnici. Paso Durán, Cima Tamer, Ani prampere, ty Rifugio Pramperet je tady. hele, Veru, už je to napsané. Juhu! Tak to už je dobrý. Quadrato pratico buono. Vždycky, když vyjdem z toho lesa na tu planinu, tak to je šílený. Já mám obavu, teďka půjdeme podél tamhle té skály. Studeně to fouká. Motá se mi hlava. Co chceš? Stušenku. Sušenku. Můžeme tady dát pauzičku, to je tady příjemný. Jo. Já jsem si přehrátá dneska. Překročili jsme hřeben a počasí se změnilo jak mávnutím kouzelného proutku. Alpy nám ukazují svoji méně vlídnou tvář. No, kdyby nás takováhle mlha potkala při výstupu na Lagdoculi, tak to mohlo být dost zajímavý. No. Neříkej, že jdem tam nahoru. Tam byl ještě jeden kopec nahoru. No jo, je tam ještě jeden kopeček. Sláva, Pramperet je na obzoru. Siamo alloggiati da voi, mi chiamo... Posso parlare con te? Sì, sono stanca morta. Tam se musíme zaupat.
Chata Pramperet nabízí asi nejmenší porci komfortu, ale na druhou stranu asi největší souznění s přírodou. Dnes je chata první den otevřená, takže všichni dostáváme panáka grapy na oslavu zahájení sezóny. Ačkoliv k nám měl včera přibýt spolunocležník, nakonec nikdo nedorazil. Dnes nás čeká poslední úsek Altavia 1. Na zastávku La Pisa je to odtud 18 km, při kterých je potřeba nastoupat 800 a pak klesnout 2200 výškových metrů. Stihnout se to musí do 5:30, kdy jede poslední bus do Belluna. Včera večer na rodinné radě mě zbytek týmu přesvědčil, že existuje lepší alternativa. Rozdělíme se na dvě skupiny. Ženský tým to řízne na zastávku La Muda, která je o hodně blíž. Nasedne na dřívější autobus a jako bonus vyřídí v Bellunu odznaky. Od začátku cesty si totiž dáváme na každé chatě razítko a v Bellunu, v infocentru, bychom za to měli získat unikátní odznak Altavia 1. Ale otevříno mají dnes jenom do 5, to bychom určitě nestihli. Takže cíl vaší mise jasný. Muda, já jsem se moc nedívala, tady na mapu jsem nestihla, ale... Tak máš tamhle. Jo. Takže se uvidíme v Bellunu. Jo. Tak čau. Já teď musím vystoupat 500 výškových metrů, těsně pod tenhle vrchol. Z téhle výšky je poslední příležitost k ohlédnutí zpět na trasu Altavia 1. Pod Monte Pelmo jsme spali před 3 dny a tady vzadu je Tofana di Roses, kolem které jsme šli před 5 dny. Cesta pokračuje pěkným vzdušným hřebínkem, který by mohl být za špatného počasí opravdovou výzvou. Jsem na nejvyšším bodu dnešní trasy. V chatě Pian de Fontana je to asi 750 výškových metrů dolů. Na chatě se vůbec nezastavuju a pokračuju v sestupu. To je nějaký divný, to je nahoru, jo. A tady mám takovou menší krizi. Nějak jsem zapomněl, že mě čeká ještě jeden docela pěkný výstup. Tak, hotovo. Poteď už opravdu jenom z kopce dolů tímhle údolím. Od Rifugio Bianchet je to po polní cestě, takže celkem příjemný sestup. Tedy až na posledních pár stovek metrů. No a jsem na silnici. A tady by klidně mohl být i konec našeho příběhu, protože stíhám už autobus 16:20. Ale není. Jo, tady to je zavřený. Asi odsaď dál. Zjišťuju, že tým žen nejenže není v Bellunu, ale teprve teď dorazil na zastávku autobusu. Místo pohodové pěšinky se totiž museli prodrat brutálním polomem, kdy se jich na konci cesty místní domorodci udiveně ptali: ono už to není zavřený? No a každopádně je silnice zrovna mezi našimi zastávkami asi na 2 hodiny neprůjezdná, takže je jasný, že infocentrum nestihneme. A to jakože nebude odznak? No tak to teda ne, jdu na stopa. Bere mě hned druhý auto, ale jen do nejbližší obce.
Hned na to staví další auto a odváží mě až do Belluna. Sláva, tady je infocentrum, tak snad mají otevřeno. Zaměstnanci naštěstí projeví značné pochopení a odznaky mi po vysvětlení situace bez problému vydají. Takže mise splněna. Snad už jen dodám, že jsme se nakonec v Bellunu všichni šťastně setkali a druhý den absolvovali cestu s 2 přestupy zpátky do Toblachu, kde na nás čekalo auto. Tak zas někdy příště.